Já jsem Jana, já jsem jmenuji Faladová, pracuju v Silonu jako učitel. Bydlím v Táboře. Ještě udělám hlavně. A to je tak všechno, co bych vám zde mohla říct. Mám se docela dobře. Počkej, Silon, co to je? No. Silonka, počkej, že jo, to je furt, to je ještě to, že staletá firma. Ještě furt stojí, jo. Tam toho je. Teďka je tam takovej ten program, kde se vlastně, jak se sbírají petový láhové, tak se z těch flejků znovu dělají vlákna. Máte, no, ještě jsem nebyl. Ty si vyváží do Číny a tam se to dělají tyčka. Ne, z Číny se sem vozí ty flejky. My uděláme tam vlákna, zase ty vlákna vezeme do Číny, my tam z toho dělají flísky a my si tady koupíme. To je červený. Jo, a to mám z Německa. A to mám z Německa. No, to je z toho. A když pošoucneš, tak je tam celá. Já to ruším. Mám dvě děti, pět vnoučat. To bylo tak snažíma. Já ne. Pustí ho manželé. A dělá v hlavně. Nemáš na šací? Našla, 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 tam to vypadá, to vypadá, to je to na mě. Takže já se jmenuji Dvořáková, už taky hodně dlouho, mám tři děti. Jsem babka čekatelka, takže prosím, že možná bude nějaký přírůstek. A to bude první. To bude první, no. Tomu nejmladšímu bude 18, takže tam je ještě čas a to jsou hoši, takže jim chvátej, jak už tady bylo řečeno. To já chvátám furt, ale. Mama hotel docela funguje, takže žádný problém. No, stále pracuji u pošty, u jednoho podniku a nevím, to je vás. Takže já jsem doma, jsem udená s tím. Stál za jednoho manžela, mám dvě dcery, jednu vnouče. Minule jsem vlastně byla babička čekatelka, teď už mám čtyřletý vnoučka. Dělám už na komentu, ale u Flossmana, ale jinak všechno pořád to staré. Tak přijde šťastnější důvodce. Je to pravda, jenom když jsem asi rok a čtvrt důchodu. Myslel jsem, že to bude pro mě veliký problém opustit po 41 letech školu, kde jsem začínal i končil, ale vůbec problém to pro mě není. Jsem rád, že jsem už odešel ze školy, protože už to bylo takový, že se mi to zamluvalo, jak to tam probíhalo, nebo jak to tam teďka probíhá. Mám dvě vnoučata, pětiletou vnučku, asi pětiměsíčního vnuka a žiju tady v Lužici, ale většinou jsem na chalupě v Moravči a nemám čas. Nemám čas. Takže už jsem od jara konečně taky důchodce, je to bezvadný, všem to doporučuji, jestli se podívejte. Úžasná věc. A jak říká standard, čas není. Mysleli jsme si, že jako nebude do čeho píchnout, ale když máte doma ženu, která to dobře naplánuje, nestíháte. No, a že nebude co dělat. Doma, jako, jinde ne. Jinde, A jinak, život je furt stejný, akorát jo, máme vnučku. Rok je jí, no a mě jí občas uče, ale ona zatím má radši ženský. Ona to pochopí. Ve 4 letech určitě pochopí, to už tak. Dědové, já chci zmrzku a já něco všechno. No a jinak je všechno, se mi vytvářet kábové, kdo jí uvnitř. Je to pravda. Tak to si neměl do práce daleko. No, ze začátku ne, tak jo, protože já jsem pak byl v planí, tam co v těch vespečka. No, tam dělá ženská, já jsem se těšil, že jí budeš mistrovat a ty ne, no. No, jsem nikdy jako mistrovat a ženské vůbec ne.
56 let, taky s jedním manželem. A tady 24 důchodů, ten důchod, co tady slyšeli, se doporučuje všem. A mám dva syny, starší vás pozdravuje, protože vás... Ano, a moc si na vás pamatuje a jmenoval včera, že jsme spolu mluvili, tak jmenoval jednoho po druhém, hej, jak se mají, co dělají a tak dále. Říkám, já všechny, všechno nevím, co kdy, jenom něco jsem inspirovala, tak prý pozdravuji. No druhý syn mám teda tři vnoučata od mračního oblasti, tak ten má 25 let. Dceru, nebo vnučku, 25-letou a druhý syn má 10-letého syna. To je tak asi všechno. Ještě nám řekněte recept, jak se do toho důchodu brzo dostat. To já ti poradím, invalidní. To bych byl. Invalidní. Někoho nastavit.